Pozor, pozor, atrakce nám startuje. Ano, cestující, máme tady konec jízdy, konec zábavy, tak kdo máte vstupenky, žetony, posaďte se, pojedeme. Motherfuckers, go! Takže atrakce Booster Star Wars na Patek Fiala Českolipské slavnosti. Ty vole, to je výška pěkná. Já budu tě koukat, já jsem tě koukala. Jo, jedem! Je pěkný, kámo. Posáhnu to lepší. Go! Teď posáhnu to lepší. Jo. Jedem! A už se přetočíme? Ještě ne, já. Ty vole. Už? Já nechci, ale... Já už si připadnou, vole! Ale ještě vlastně, on pak přijá na rychlosti. Hej, já jsem před tím mega zlá, když jsem tady byla sama. Když jsem tady s někým, tak... Do píči, do píči! Dobrý. Já vidím Milana! Do píči! Já jsem viděla Milana! No, super, no. Ta moje. No! Co? Už? Ne! Co to je, vole? Ještě ne. Jaj. A na druhý směr. Tak, tady pozorně vám tady změníme. Jsme si nepřetečili, ale doufám, že budeme padat popředu, vole. No jo, ale hlavou dolů. Super. Tady je tolik lidí a vole, ty si ho pamatuješ, vole. Já jsem poznaný, daleko. Do piči, do piči, do piči! Jo. Je, kámo. Yes, yes, yes! A jdem. A hlavou dolů. Jo! A znova. Jo! Hej, předtím, když jsem tady byla sama, tak jsem se dotýkala tohohle světla. No. Jo! Když jsem stála nahoře. A já říkám. A ty budem padat popředu, do píči. Do píči. Ne, tak ne. Nepříč. Ale teď to bude. Ne, tak ne. What the fuck? Neblej hlavně, vole! V klidu! Jelej, kotrmelco! Jaký kotrmelco? No! Hlavou dolů! Tak asi ne. Teď budu stát. Nebo nebudem? Budem, za chvíli. Ještě jednou se to otočí. Ne, ne. Jo. To už stojíme. Ne, ne. Teď budem stát. Uvidíš. Pokud nebudem stát, ale. No. Říkám. Jo, dám.